K založení profilu na Young Living budeš potřebovat vyplnit své osobní údaje, datum narození, e-mailovou adresu, tady ještě zopakuj, vyplň své telefonní číslo a rozhodně doporučuji potom zaškrtnout si e-maily, aby si mohla dostávat nabídky a akce přímo do e-mailu. Vyplň si adresu, jenom pozor, u poštovního směrovacího čísla udělej mezeru, aby to bylo správně, takhle jak vidíš, tak dáš pokračovat. A tady si vyplníš uživatelské jméno, heslo, které budeš znát jenom ty a 4místný PIN, který je potřeba pro komunikaci se zákaznickou podporou. Dáš pokračovat, zkontroluješ ID sponzora a registrátora a zase pokračuješ a teď už jenom odsouhlasíš smluvní podmínky a znova potvrdíš a teď jsi úspěšně vytvořila svůj profil na Young Living. A ještě tady odsouhlasíš novou smlouvu. A pokud jsi se rozhodla, že budeš objednávat v programu věrnostní odměny, tak takhle se zaregistruješ tím, že zaklikneš podmínky tak a zapojíš se do programu. Tak a teď ti ukážu, jak si objednáš startovací sadu. Já pro tenhle příklad použiju startovací sadu Desert Mist, to znamená, že tady zadám kód sady, takhle v rámečku na lupu, vyhledám a přidám takhle produkt. Tady vidíš, že dole je shrnutí vaší objednávky, tam si vždycky zkontroluješ. Tak vždycky doporučujeme ještě si přidat nosný olej V6 na ředění esenciálních olejů, takhle si vždycky můžeš rozkliknout ten produkt, zkontrolovat a zase přidáš do té objednávky. Uložíš si měsíční objednávku, zadáš si způsob přepravy autoship, dáš si další krok, zkontroluješ datum, všechno je v pořádku. Tak a teď je potřeba zadat si možnosti platby. Způsob platby budeš muset nejdříve autorizovat a potom uložíš změny. A tady v souhrnu věrnostních objednávek se vrátíš zpátky a tady uprostřed druhém řádku smáčneš zpracovat ještě dnes a potvrdíš zpracování dnes a máš hotovo.